Ahoj, já jsem Oli a dneska se budu zabývat vodíkovými můstky. Vodíkové můstky můžeme někdy nazývat jako vodíkové vazby, ale chci jenom, aby bylo jasno v tom, že vlastně vodíkový můstek nepatří mezi tzv. Kovalentní vazby, ale je to tzv. Mezimolekulová neboli nevazebná interakce. Čili není tak silná, ale pokud budeme porovnávat jakoby nevazebné interakce, třeba což jsou van der Waalsovy síly nebo právě vodíkové můstky, tak vodíkové můstky jsou určitě silnější než ty van der Waalsovy síly. No a vodíkový můstek samozřejmě asi bude nějak souviset s vodíkem, ale kde přesně se tvoří vodíkové můstky? Tak pravidlo zní jednoduše, to znamená, mám to tady tak nějak znázorněno, že se může tvořit ve sloučeninách, ve kterých existuje vysoce elektronegativní prvek a zároveň tam existuje vodík. Elektronegativní prvky, ty nejvíce elektronegativní, jsou v pravé části tabulky, nahoře, v nekovech a pamatujte si tu zkratku FON, čili je to fluor, kyslík a dusík. No a pokud tedy zároveň v molekule bude i vodík, tak teoreticky mezi těmi molekulami se může vytvářet vodíkový můstek. No a když se koukneme, jak se vytváří v když máte mnoho molekul vody, tak kde se tam vytváří vodíkové můstky? Tak, čili tady důležitá, opravdu to důležité pro uvědomění, co není vodíkový můstek. Vodíkový můstek není vazba mezi vodíkem a kyslíkem. To je prostě kovalentní vazba, neřadíme ji mezi nevazebné interakce. Naopak, vodíkový můstek vzniká mezi molekulami vody tam, kde máme někde kyslík a na druhé molekule někde vodík. To znamená, všechny tyhle tečkované čáry, které tady píšu, to jsou znázorněné vodíkové můstky. No a teďka, proč vznikají zrovna na tomhle místě? Proč ano a proč tam tedy, proč vzniknou mezi tímto vodíkem a kyslíkem vždycky nějaký vodíkový můstek? Tak, uvědomte si důležitou věc. Když je něco hodně elektronegativní, což kyslík je, tak vlastně dochází ke vzniku tady polární kovalentní vazby. To znamená, více se nahromadí elektrony na tom elektronegativním kyslíku. Tím pádem se tady vytváří tzv. Parciální záporný náboj, dipol. Naopak na vodíku se tím pádem vytváří kladný. Samozřejmě to platí pro všechny ty atomy, které tady ve vodě máme. Píšu to jenom u jedné molekuly. Čili i tady, abych to měla u toho sousedního. To znamená, vytváří se parciální náboje, takzvané dipóly, kladné a záporné. A tedy mezi tímhletím vodíkem a kyslíkem je tedy polární vazba. No a to znamená, že tento kyslík má kolem sebe velké množství elektronů, splňuje takzvané oktetové pravidlo. Naopak tento vodík poskytnul ty elektrony směrem k tomu kyslíku. To znamená, jakoby už se chová spíše jako proton, protože ty elektrony jakoby už nevlastní. Ten valenční elektron už jakoby nevlastní. A proto se může vytvořit takzvaný vodíkový můstek, protože tady máte jakoby kladný, to znamená čistě je to jenom proton, nemáte tam už žádný valenční elektron. Naopak tento kyslík má nadbytek, nebo má prostě více elektronů, než jeho je obvyklá valenční vrstva. A proto se vytváří ta interakce mezi tímto vodíkem a mezi tímto kyslíkem. No a takto skutečně vždycky vznikají vodíkové můstky. Možná jste někdy narazili na nějakou sloučeninu, která by neměla zrovna fluor, kyslík nebo dusík. A měla tam stejně vodíkový můstek, ale neumím si moc představit, kde na střední škole byste se s tím potkali. To znamená, teoreticky, pokud třeba znáte nějakou molekulu, nebo jste o tom slyšeli, že existuje vodíkový můstek ještě v jiných molekulách než s těmito prvky, napište do komentářů, kouknu na to, případně se zeptám někoho fundovanějšího, aby vám odpověděl, jestli to existuje u nějakých jiných prvků. Toto ale berte jako standardní pravidlo, které platí, to znamená, pouze mezi těmito prvky a vodíkem se může vytvářet vodíkový můstek. Tak, no a teďka. Čemu to je? Co to ovlivňuje? Co to vlastně ovlivňuje, když se někde vyskytují vodíkové můstky mezi molekulami? Tak. Nejčastěji slyšíte a učíte se, že je to teplota varu. Teplota varu. No a teďka, když si uvědomíte, jak máte v periodické tabulce chalkogeny, což je kyslík síra, selen, telur, polonium, no možná bez polonia, ale tyto čtyři, tak oni vytváří analogické molekuly, které mají vždycky se dvěmi vodíky, takzvané jsou to kovalentní hydridy. A je to tedy voda, H2O, H2S sulfan neboli syrovodík, a selenovodík a telurovodík, nebo selen a telen, jak to chcete pojmenovat. No a teďka, když jsem si tady přesně, znázornila jejich teploty varu, to znamená zhruba, abyste věděli, jaká je teplota varu těchto sloučenin. Tak jak si vidíte, že když tady to propojím, a jenom pro znázornění, ať vidíte, jak se to mění, tak vlastně teplota varu
se celkově dost lineárně mění mezi, jakoby roste od sulfanu, syrovodíku až k tomu telanu, telurovodíkové kyselině nebo telurovodíku. A tady je taková extrémní výjimka jako té vody. No a to je právě způsobeno přítomností těch vodíkových můstků u vody. Naopak, u těchto molekul, jak vidíte, tady je síra, selen a telur, tak u nich vodíkové můstky prostě nejsou a nevznikají mezi těmi molekulami. To znamená, teplota varu je první věc, kterou určitě ovlivňuje přítomnost vodíkových můstků. No a teďka já bych chtěla jenom, abyste si představili, co to vlastně znamená. A já tady použiju vlastně něco, co jak učil Feynman svoje studenty, co to vlastně znamená, když molekuly jako přecházejí z jednoho skupenství do druhého. Představte si, když máte vodu, molekulu, prostě molekuly vody v pevném ledu, jo, prostě jsou v pevném skupenství. To znamená, toto jsou, nebo použiju svoje ruce, dlaně. To znamená, představte si, moje dlaně jsou dvě molekuly vody. To znamená, když jsou normálně v pevném skupenství, tak jsou takové, je jim zima, že jo, tak mají nízkou teplotu, tak si jenom takhle kmitají kolem nějakých svých poloh v té mřížce, ale nehýbou se nějak. To znamená, jenom takhle trošku jsou, ale stále jsou na stejném místě. Pokud přejdete a zahřejete, tak vlastně molekuly vody můžou přejít do kapalného skupenství a v tu chvíli se jako kdyby sice pořád pohybují kolem těch svých nějakých polovtek v mřížce, ale v kapalině už občas můžou takhle přeskočit třeba na nějaký trošku jiný místo. Ale pořád jsou hodně blízko sebe a prostě jenom se trošku více rychleji pohybují a mají větší energii a to znamená, jako kdyby můžou ještě přeskočit třeba na jiné místo. Proto vlastně kapalina může zabrat, třeba když ji nalijete z hrnku do talíře, že zabere přesně to místo, které je k tomu určené. No a teďka co se stane, když kapalinu převedete do plynu? To znamená, kapalina je tady a teďka, abyste ji převedli do plynu, tak vlastně musíte ty molekuly od sebe prostě odtáhnou tak, aby byly prostě více v prostoru a mohly se takhle prostě volně pohybovat. A hodně rychle. To znamená, oni se začnou rychle pohybovat, ještě více se jakoby takhle jako jsou excited, že jo, jak říká Feynman, a prostě pohybují se takhle v prostoru. No ale představte si, že taková molekula není jenom takhle samostatná, prostě jenom tu váhu, její hmotnost, vlastně potřebujete od sebe odpojit prostě dvě těžké molekuly. Ale navíc jsou napojené ještě vodíkovým můstkem. A když máte ještě napojený vodíkový můstek, další nějakou interakci, kterou musíte přerušit, tak ještě o mnoho více energie musíte použít na to oddálení těch molekul od sebe, aby z nich vznikl plyn. A to je vlastně případ toho, že když máte vodíkový můstek mezi molekulami, tak vlastně potřebujete obrovskou energii k tomu, abyste ty molekuly převedli z té kapaliny do plynu. A proto je tady tak obrovský skok, taková výjimka právě mezi molekulou vody a sulfanem, syrovodíkem. Takže vodíkové můstky, samozřejmě nebude to jenom teplota varu, ale teplota tání. To znamená, a tady vlastně se jedná o to, že byste podobné znázornění viděli i u teploty tání. Tak další věc, kterou ovlivňuje, například viskozita. Ale třetí, která je pro mě taková hrozně zajímavá, u toho jsem měla, tehdy jsem to studovala, tak jsem u toho měla takový šílený aha moment. Uvědomte si, že vlastně vodíkové můstky ovlivňují třeba rozpustnost. No a když si tady nakreslím, já se tady smažu na ten graf. A nakreslím si tady molekulu etanolu, kterou samozřejmě zase všichni znáte, a i pokud vám bez tak nebylo 18, ale to je jedno teďka. Znamená, nakreslím si tady molekulu etanolu. CH3CH2OH. Takže tohle je strukturní elektronový vzorec etanolu. No a teďka vlastně strašně zajímavá věc je ta, že etanol je nepolární molekula, nebo hodně, určitou část má nepolární a část má takzvaně polární. A většina vlastně látek, která je aspoň trošku jakoby nepolární, tak není rozpustná ve vodě, zatímco etanol ano. A ten důvod je strašně jednoduchý. To znamená, když si tady nakreslím molekulu vody, tak molekula vody je schopná tvořit vodíkové můstky. To znamená, tady ten kyslík je schopen tvořit vodíkové můstky s vodíkem vlastně v etanolu. A teďka ale s kterým? A to je strašně důležité pro pochopení toho, kde mohou vznikat vlastně vodíkové můstky. No a důležité je to, že vlastně vodíkový můstek může vznikat pouze tam, kde je ten vodík vázaný na polární vazbě. To znamená, jediný vodíkový můstek, který můžeme vytvořit mezi tadytou molekulou, jediný vodík, který může vytvářet vodíkový můstek, je právě tento, protože je vázaný na této polární vazbě s tím kyslíkem.
To znamená, tento vodík je schopen vytvořit vodíkový můstek s tímto kyslíkem. Naopak samozřejmě tento kyslík je zase schopný vytvořit s další molekulou vody. To znamená, tady třeba nahoře, kdybych si nakreslila vodu. Tak tento vodík je schopný vytvořit vodíkový můstek s tímto kyslíkem. Ale v žádném případě nemůžete vytvořit vodíkový můstek mezi tímhletím vodíkem a tímhletím kyslíkem, protože tento vodík je vázaný na uhlíku. A to znamená, že je to nepolární kovalentní vazba. Proto tyto vodíky nemohou vytvářet vodíkové můstky. Ale stačí úplně to, že tady tento ano, tento může vytvářet vodíkový můstek. A proto vlastně rozpustíte etanol ve vodě. No a díky tomu si doslova můžeme dopřát nějakou whisky, vodku nebo víno. Protože představte si, že by se vlastně nerozpouštěl etanol ve vodě. Pokud by to tak bylo, tak byste museli pít jenom čistý etanol a to opravdu nechcete. Je to znamená vlastně to, že ho můžeme smísit s vodou, tak je dáno tím, že se tady vytváří vodíkový můstek mezi tímto vodíkem a tímto kyslíkem, případně tímto kyslíkem a tímto vodíkem. A tím pádem můžeme vytvářet roztoky, které mají teda jsou zcela smísitelné. A tím pádem máme 40% alkohol, 20%, 15% a tak dále. Takže to je další vlastně vlastnost, která je ovlivněná přítomností vodíkových můstků. A tím pádem i molekuly, které normálně by neměly být úplně rozpustné ve vodě, protože jsou nepolární, aspoň částečně, tak vlastně díky tomu vodíkovému můstku, který tady vytváří, tak je můžeme rozpustit ve vodě. A analogická sloučenina, která by nebyla etanol, ale místo třeba té OH skupiny by tam byla třeba brom, tak to už je vlastně etylbromid nebo brometan. To znamená, to je molekula, která už zase rozpustná ve vodě není, protože tam nevytváříme vodíkový můstek. Jo, takže rozpustnost je ta třetí, takže je to tedy teplota, varutání a tak dále, je to viskozita a je to samozřejmě ovlivnění tedy i rozpustnosti molekul. No a ještě jedna taková zajímavá věc. To, co tady všechno jakoby máme znázorněno, tak to se nazývá takzvané intermolekulární vodíkové můstky. To znamená, jsou mezi molekulami. Ale existují ještě intramolekulární vodíkové můstky. Intramolekulární vodíkové můstky. A intramolekulární vodíkové můstky jsou v rámci nějaké jedné molekuly. Strašně jednoduchý příklad bude například u, když si nakreslím kyselinu salicylovou, ta je vlastně karboxylovou kyselinou a zároveň má OH skupinu. Napíšu radši i ten název, protože ten se často plete. Má to tak divně ty měkká tvrdá i salicylová kyselina. Používá se v medicíně na léčbu akné, případně její ester, acetylsalicylová, je takzvaný acylpirin nebo aspirin. Má to různé komerční názvy, ale je to právě ten prášek, který si berete na bolest hlavy nebo třeba na horečku. Jo, to znamená, tady tak konkrétně, ale když vezmu jenom tu salicylovou, ne ten ester, tak kyselina salicylová má vlastně tendenci tvořit takzvané intramolekulární vodíkové můstky, protože vy máte vlastně tady kyslík a tento kyslík může vytvářet vodíkový můstek třeba s tímto vodíkem nebo naopak tento vodík s tímto kyslíkem. Jo, to znamená, tomu říkáme, že když to je v rámci jedné molekuly, tak vlastně tomu říkáme ty intramolekulární vodíkové můstky. Kyselina salicylová je jeden příklad. A mnohem takový známější příklad, který si možná neuvědomujete, že je to v rámci molekuly, ale úplně stejně se tvoří intramolekulární vodíkové můstky, například v DNA nebo v proteinech. Znáte, to už jsou mnohem složitější molekuly. Jsou to mnohem složitější molekuly, ale tam vznikají tzv. Intramolekulární vodíkové můstky, protože vlastně a oni potom jakoby přispívají k těm strukturám těch molekul. Na to se podíváme určitě potom, jak budu dělat videa o biochemii, abyste pochopili, jak vlastně nádherně tvoří strukturu a třeba u těch proteinů, jak se krásně tvoří ty alfa helixy, beta skládané listy, různé smyčky nebo takzvané soudky, beta barely, tak se tvoří jenom na základě těch vodíkových můstků. A teďka jenom zkuste mi do komentářů napsat. To znamená, moje otázka zní takto. Napíšu vám tady několik molekul. Bude to molekula metanu, CH4, NH3, HF, čistý vodík, jenom plynný vodík, H2S a dáme si ještě třeba HCl.
A teď si představte, že budete mít kupu molekul CH4. Zkuste mi do komentářů napsat, jestli pokud si vždycky představíte tu molekulu v hodně molekulách, jestli jenom mezi těmi danými molekulami se může vytvářet vodíkový můstek. No, jestli se třeba mezi molekulami metanu vytváří vodíkový můstek, jestli mezi molekulami amoniaku taktéž a tak dále. Případně už pokročilé, tak zkuste vlastně si napsat, jestli například taková molekula metanu vytváří vodíkové můstky s vodou, nebo jestli to samé může třeba s vodou vytvořit vodík. Zkuste mi napsat do komentářů, jestli je toto možné.